Dobrý den, vítejte u pravidelného přehledu. Srážky během minulého týdne zvedaly hladiny řek, a to hlavně na tocích, které odvodňují hory na severu. V průměru jsme za minulý týden naměřili 17 mm srážek, srážky ale nepadaly rovnoměrně, víc jich bylo v Čechách než na Moravě a ve Slezsku. Zásoba vody ve sněhové pokrývce se mezi týdny snížila. Celková zásoba vody ve sněhu je teď přibližně 250 000 m³. Hladiny řek většinou kolísaly nebo přechodně stoupaly, a to hlavně na začátku a na konci minulého týdne. Objevilo se i několik nejvyšších stupňů povodňové aktivity. Průtoky řek a menších toků byly na tuhle dobu nad průměrem, někde i hodně výrazně. Ojediněle jsme mohli vidět i víc než 7násobné průtoky v porovnání s normálem. Hladina podzemní vody v mělkých vrtech je teď celkově mimořádně nadnormální. V následujících dnech budou hladiny řek a menších toků většinou na poklesech. Kvůli dotoku bude ještě stoupat hladina středního a dolního Labe, kde budou přetrvávat první a ojediněle i druhé stupně povodňové aktivity. Z dnešního přehledu už je to všechno. Mějte se hezky a brzy zase na viděnou.